Sáška vyráží na výlet po New South Wales High Country. Vyrazili jsme včera večer v 5 hodin. První campsite byl uprostřed buše v nějakém Farrell Trail, přímo na silnici. Zakampovali jsme kolem půlnoci. Lenny spal s náma v posteli a cucal celou noc. Ráno tačka udělal čaj, Marinu jsme dali kaši, zabalili, nařezali dřevo a jedeme. Ty jedeš na výlet? Jo, hehe. Jo, jedeš na výlet, jak jsi vyspal? Dobrý, dobrý. Nějaké mamka se za tebou přesedne, jo? Si Lenny lebedí, když my jezdíme kempovat v sedačce. No. Že jo, Lenny? Že jo? Lenny objevuje svět v buši. No jo. Brouček. Teďka mu tady dá velkou deku. No, na ní aj tak nebude. Řekni, tačko, ty jsi ale naivní. Já přece nebudu na dece, když tam mám trávu. Že jo? Lenny, dáme kafe? Ty si dáš čajík. Co říkáš? My si dáme kafe a ty čaj. Oběd v buši. New South Wales Plains. Tato fotí divoké koně. A Lenny. Lenny spinka. No, otočili, aby viděl Lenny. Tak jak to je, Lenny, teda? Jak se ti líbí na kempování? Líbí se ti? Podívejte na náš super camp spot. Vínečko, pohoda, zapadá sluníčko, ohýnky se dělá, campsite. Co nám řekneš? Tak takhle si tady kempujeme. Na krásném místě. Blue Waterhole se to tady jmenuje. Lenny mu se tady líbí. Na druhou stranu pěšek lokaní. Jsou tady kluci. To na svačinku.